čus. Teď tady vítám u dalšího fanvlogu. Dneska tady máme mulčování se 6R-kem a mulčovačem Spearhead Stubblemaster 730. Je mrazivý ráno, kouří se od huby. Takže si to tady rozložíme. Tady si sundáme kurtu. Si vezmeme sebou. Jo, vidíte, že ještě tady zmrzlá kukuřice na zemi. Tak. Jo. Mulčovač už vás znáte z některých videí. Já už jsem si něco málo točil ze 7-8 v loni. Každopádně ze 6 je to trošku jináčí prácička zase. Si to ukáže. Zvem si bodky. Je zjíba, že mi z toho se tady očí. Tak. No ono dozadu to moc neuvidíte. Bude se rozloží. Ono někdy už ty panty nejsou úplně to, co bývaly, takže se mu občas úplně nechce od sebe. Vždycky musí přemoc tu sílu, než to začne padat jakoby samovolně dolů. Pak už to samozřejmě jde. Tak zapneme si tady, to máme zapnutý, jo. Máme všechno zaplý, je dobrý. Tak, už nám to leze dolů. Tak, co ty polezeš? No pojď. Ať už je to dobrý, už to přemohlo tu chvilinku, dokud jsou ty křídla jakoby svislé nebo vertikálně. Tak to prostě nejde, jakmile se to začne překlápět, chytne to trošku úhel, tak už to leze dolů, už je to dobrý. Venku je teda fakt kosa. Nevím, traktor ten ukazoval jeden stupeň nad nulou, ale auto ukazovalo i pod. Je to venku vidět, tak je to zmrzlý. Traktor ten namrzlo kapotu ráno, takže, nebo ráno před chvílí, je 7:30. Tak, to máme. Zajedem si teda tamhle dozadu, tam jsem někde skončil. Já bych býval tady ten kus ještě domulčoval, ale počkej, nepojedem tady v tom se houpat, nebudem se houpat, nebudem. Akorát, že pak jsem byl odvolaný pryč, takže se mi to nepovedlo zmulčovat celý. Já to jsem nechtěl. Navádění, to máme asi vyplý, nemáme ho vyplý. Tak nemáme, dobré. Tak budeme mulčovat jak páni, no. Tím pádem. Jo, zase prostě výhoda na navigaci. Pevný záběr. Všecko to valí. Joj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 
Tak, tak si zastavíme. Já si tady jenom dám telefon takhle, ten to vidím trošku. Sem. Dajme tomu sem. Tak. Teď si musíme roztočit vývoďák. Dobrý, nějak se nám točí, tady na tom, na Command Pročku, na ní otáčky. Traktor se roztočí, vývoďák se samozřejmě točí na 1000 otáček za minutu. Vyberem si autotrack ještě takhle. Vyberem si navigaci, si přepnem takhle. A jenom dvojkou okruhem. Spustíme dolů. Do plovoučky, tempomat. A valíme.
té kukuřici dělá ten mulčovač do zajímavý zvuky. Je to něco trošku jiné, když člověk mulčuje strniště po pšenkách třeba. Záběr teda navigace v nastavených 7,1 metru. Traktor teda jede na signál RTK, takže úplná pohoda. Šku si uberem. Je to krásná práce. Jak jsem říkal, mulčovač od firmy Spearhead. VZ Stabilmaster 730. Čili záběr oficiální 7,3 metru. Ale ono se to trošičku překrývat, občas ty klacky jak se vohnou, nebo je to stejně ještě uježděný od traktoru, od odvozu, tak to ne úplně přesně sedí. Mulčovač nám dodala firma Dagros. To je tak jako pro upřesnění. Už tady jede pár sezon, takže už tady něco namulčoval. My s ním mulčujeme úplně všechno. Ať jsou to ty strniště po pšenici, po ječmenu, nevím, jestli dělá po ječmenu, ale myslím, že taky. Po řepkách se dělají strniště a po kukuřici. Pak s tím ještě mulčujeme jednu takovou zahradu, takže i trávy, jako, nebo prostě v uvozovkách louku, řeknu blbě. Nějakou směs bordelů, dokáže to rozdrtit ty klacky. Pan šéf s tím prej mulčoval i nějaký nálety, ale já bych na toto srdce asi neměl. Co se týče pojezdové rychlosti, tak mám nastavit dva tempomaty, jeden na 10,2, druhý na nějakých 7 na otáčení na souvratích. Ideálně točit se ob jízdu nebo ob dvě, aby to hezky vycházelo, nebo se to člověk úplně lámat. Pak se musí hlídat vzadu ramena, aby nenarazili do té voje, která je taková zvláštně tvarovaná. Už si slumíme teplotu, se to roztopilo po chvilce. Takže taková ranní pohodička tady to domulčovat. Tady chybí pár jízd. A pak vlastně tamhle ještě na té druhé straně jezdíme na Hostouní. To už jsem tak asi tak ještě řekl. Tady jsme si mohli ještě vynulovat počítadlo, ale je vedle. Je to má zase trošičku jinačí než tak. Jsme vám to bude počítat hektary. Jo, vlastně když jsem dělal souvratě, tak jsem se najel na souvraťovou linii na adaptivní křivku a krásně jsem si to objel. Souvratě se dělají čtyřikrát kolem dokola. Kdo to ještě nezná? I když říkám, ty videa už jste viděli. Mohli jste vidět teda jedno z těch 7-8 desítky, já nevím, jestli bylo jedno nebo dvě, jedno určitě. To jsem točil tamhle taky za Hostouní a jedno bylo z Prahy, tuším, já nevím, nějak jsem to natáčel. Ale s tou šeskou je to prostě něco úplně jiného. To pohodlnější mnohem. Tamhle vlastně vzadu v tom břišle, tam bylo hodně šutrů, tam se to muselo hodně přizvedávat. Jinak vlastně ještě, co jsem neříkal, tak výška ta se stanovuje vzadu podložkama. Čím víc se jich vyndá, tím jakoby nižší strniště to dělá. Vzadu jsou u každých těch kol jsou písnice, na kterých jsou ty podložky. Jsou tam 4 ty písnice, na kterých takhle jsou, takže tak. Kdybychom si měli říct něco k traktoru, tak je to John Deere 6230R, rok výroby 2017, myslím, že jo. Je to vlastně traktor vybavený pákou Command Pro, to je tady ten joystick,
Ještě tady jako volitelná dívala tady ten malý černý joystick, který mám v Erixu. To je taky dost dobrá věcička, právě třeba pro traktory, který nemají to Command Pro. Tady to ten význam trošičku ztrácí tím, že právě to má ten, to Command Pročko, na kterým se dá navolit úplně všechno. Zpomalíme trošku. Jo, vlastně tu rychlost, tu si ubírám nesnaď kvůli tomu, jako že by to nezvládnul ten mulčovač, jakože rozmulčovat to, ale spíš kvůli tomu, že ten mulčovač pak na těch kolečkách strašně skáče. Takže spíš jako jenom z takového hlediska, aby to za mnou nelítalo, jak nějaký kus hadru. Jo, já to nechci úplně lámat, protože kam? Nechci něco zničit. A ono to vychází fakt tak jako ledabile. Tak. Uberem si to do linie. Jeden tempo a druhý tempomat. Nevím, co vy takhle proti tomu sluníčku vidíte, jak se s tím ta kamera popere. Jo, vlastně na ten traktor se ještě přidává tady dozadu plexisko, plexištít. 780 John Deere má železnou mříž, takovou jako hodně jemnou, nebo tady prostě malý dírky. Tady se dává plexi na přísavkách, je tady 5 přísavek. Blbý je, že pak když je teplo, tak se během dne ty přísavky začnou odlepovat, jak se to sklo ohřeje, kdežto prostě zase u té sedmičky ta železná mříž prostě tý se nic nestane, ta se neodlepí, ta je prostě přišroubovaná napevno a nazdar bazar, nesundává se nic. Tady vlastně to plexi se nadává jako na mulčování, pak se z toho dává dolů, proč tam vozit něco navíc, jo? Už to topí. Jo, bývají tady hodně senky. Já vlastně přemýšlím, jestli tady z toho pole jsem už něco točil nebo ne. A úplně nevím. Nevybavuju si, že bych tady něco moc natáčel, asi ne. Ale je to vlastně úplně jedno. Kam tamhle vlastně vykukuje z těch stromů bioplinka a posklizňová linka, vykukuje sila. A takhle vlastně tamhle vzadu je hostouň. Jo, tady to pole se vyznačuje tím, že dlouhý na dílku. V tom nejdelším místě má něco kolem, já nevím, 950 metrů, takže skoro kilák. Jo, takže než to člověk přejede v tom nejdelším takhle z jedné strany na druhou, což to nejdelší místo je někde tady v těch, no, zhruba někde tady. Takže ještě kousek víc vpravo, tam vlastně auta jsou vrátě jakoby do špičky. Pole je rozdělený, protože má víc než 30, takže je tady 7 hektarů. Teďko nevím, pšenice, no, tady jsem si do pšenici. Chtěl jsem říct řepka, ale to tady byla loni. Jo, s tím mulčovačem to ubejvá taky, protože kam záběr 7 metrů, to už je fajn. Krásně to drtíme, ty stonky. Další výhodou tady toho traktoru vůči té sedmičce je to, že tohle na to má aspoň víc koní, takže není úplný problém to utáhnout. Ta sedmička prostě v kopci někde, protože ta sedmička má nějakých 180 kobyl, tak prostě v kopečkách, já jsem s tím mulčoval letos po pšenicích, kde bylo teda hodně hustý strniště, protože ta pšenice hodně odnožila, taky tam byl krásný výnos, ale to je jedno. Tak do toho kopce jsem s tím fádal třeba 6 km hodině a jako ta sedmička táhla opravdu plný točky a má to plný brýle, jako ten výkon to postrádá trošku na to, po rovinkách úplně v pohodě. Ale nesmí se s tím někam do kopců.
tady prostě 230 koní s navýšením, plynulá převodovka, takže už si to s tím hraje trošku lepší. Byť teda to zapírání, když se ten mulčovač roztáčí, tak je znát ten odpor prostě těch, kolik tam je, pět jich tam je. Těch pět bubnů mulčovacích, to prostě má svůj odpor, takže když to roztáčí člověk, tak musí na několikrát, na dvakrát, na třikrát, aby se to pozvolna roztočilo, protože když by člověk zapnul vývodňák a nechal to, tak ten traktor normálně chcípne, udusí ho to, prostě není možný to natočit normálně, nebo roztočit normálně najednou. Na dvakrát už pohoda, jo, takže prostě, já jsem to i, bylo to i vidět, i slyšet asi, jak ten člověk cvaknul vždycky, zapnout, nechat chvilinku, aby se povotočil, vypnout a znova. Ten odpor to má, tak je na to roztočení přece jenom, točí se tam železa, tak se musí roztočit pozvolna. Ta masa prostě je veliká. No, tady si s vámi zpomalíme, to chci trošku líp rozdrtit. Pak je problém to zadiskovat. Když to člověk přeletí rychle, tak ono to ty klacky jako roztahá sice, ale ne úplně zmulčuje. Tady to pole by se snad mělo orat, takže ať je to hezky rozdělaný, rozmulčovaný, od toho tady jsme. Některé podniky ani nemulčujou tu kukuřici, já si myslím, že je to škoda, protože jednak kvůli chorobám. A prostě je lepší jakoby to zapravení, protože přece jenom pak, když je poznat, kde byla kukuřice, protože z toho všude trčí klacky, že z toho pole, když je to třeba i zvoraný, úplně se to nepovede, nebo když je to jenom zdiskovaný, tak prostě jsou klacky všude. A takhle prostě já to v klidu zmulčuju. Tak dáme si to dolů. A do plovoučky. Do plovoučky vlastně dám jak jedničku, teda tady to je tak dvojka v okruh, ale tady no. V okruh, kterým spouštím ten mulčovač na zem, tak dolů, tak ten dávám taky do plovoučky a ještě mám v plovoučce to rozkládání ty ramena, aby to hezky kopírovalo terén, protože to umí kopírovat fakt hezky. Takže všecko, co to má, tak do plovoučky. Jo, tady máme pár jíst. Teďko vlastně to, kdyby někdo s tím jezdil, tak mulču na jednu podložku vinnanou, čili to strniště, já nevím, kolik může mít. 3 cm, 4 cm to může zbývat. Víc už zase nemůžu kvůli tomu, že jak je to pole křivý, jsou tady koleje od postřikovače, od odvozu, od řezačky. Už by to nedělalo dobrotu. Už pak člověk škrtá vozem. A to je problém. I takhle krásně vidíte ten rozdíl toho zmulčovaného a ještě nezmulčovaného. Jinak vlastně tady jsem úplně vyhrál i s tím, že vlastně to pole se ze 6R-kem selo, čili já jsem si vzal přesně linie ze sečky, akorát jsem si do aktualizování rozestupu stop, aby to sedělo ne na 6 metrů, ale na 7 metrů, což je ten mulčováč, no 7,1. A takže vlastně jezdím na linie, na který to Peťa sel. Dá se to takhle využít, když tady jsou uložený v paměti, tak jsem si to prostě jenom vytáhnul z monitoru a úplná pohoda. Já tady s těma vymoženostma moderníma už se dá hezky rád. Ať co se právě týče té páky Command Pro, což ten joystick je úplně geniální, to
John Deere překonal, řekl bych, všechny, kam se na tadyto hrabe Fendt, kde sice ano, můžu si tam nějak navolit okruhy a tak dále, nastavit se to otáčky, ale tady to je takový jako víc rozmanitý, může si na to člověk naházet, co chce. Budu na to dát ještě možnosti na iTech, takže zase ještě víc věcí na jedno tlačítko a ještě si dám na ten joystick, no to už je úplná pohádka. Jo, tady krásně i vidíte, jak vypínal section control, tady jako poslední řádek v soubratě. Krásně je to vidět. Říkám, prostě moderní technologie. Tak už si taky zatočíme. Využití moderních technologií v plném proudu tady. Krásně je tady poslední řádek, jak to hezky vypínalo sekce. Protože sečku na kukuřici máme vybavenou section controlem, je to Horch Maestro. Tak, já se vždycky jako koukám dozor na ty ramena. Takže volně nechci zavadit, ale už to krásně vyjde. Já si sundám mundu, mezi tím než se tady vytočíme. Tady začíná být fakt teploučko. Super, tady tou linií mám takový pocit. Tady už je to teda prostě do klínu, ale se člověk trošku projede po tom poli. Jo, záznam práce mám daný na to, když to jde do plovoučky. Taky dokážu si dělat krásně plovoučku na čudlík. Defenduje vlastně na jako na jako odloučeném tlačítku, že prostě na jednom je okruh a plovoučka je zvlášť. Tady je prostě normálně na ovládání toho jednoho okruhu. Lze si vlastně navolit, když si tam dávám ten okruh, jestli tam chci dát i tu plovoučku, anebo jestli chci mít prostě jenom nahoru dolů. Takže to všechno se dá nastavovat. A jak když si s tím ten člověk vyhraje, ta obsluha. Tak prostě dá se s tím udělat jako spousta věcí. Já vlastně i když jsem na jaře hnojil, to jsem taky dával video, tuším. Bylo to ranní hnojení, tak taky měl jsem vlastně, jelikož tam Amazonku, která má levou pravou komoru. Rozmetadlo, tak levá komora, pravá komora na joystick, úplná pohodička. A jak to hezky fungovalo. Sluníčko už hezky vylezlo nahoru. Bude za chvilinku se to všecko ohře, rozmrzne, zmizej ty ten šedivý povlak ze všeho, tady se byl tak třeba řepky, ty byly ráno úplně bílý, nebo jako šedivo bílý, namrzlý. Samozřejmě škrábačka auta ráno, to nesmí chybět. Nějaký dravec tady. Takže tak, já doufám, že se vám to video líbilo. Myslím si, že už to stačí. Je jako to hlavní, co jsem vám chtěl ukázat, že jsem vám ukázal. Ještě třeba pak to můžeme obejít jednou zvenku, až to budu skládat. Když si na to vzpomenu teda. Tak. Zvedneme si to. Koleje, babatě, bolej, nebo jak se to vždycky říkalo, že?
aj si člověk trošku zaskáče, no. Hlavně nevýhoda je i prostě ta kukurice, že jak se to seje tou sečkou s tím širokým záběrem, tak ono to taky udělá mírně jako vlnky. Tak dáme si to zase do země, dolů. Ne, do země, jak jsem zvyklý, opět z disku, tak jsem řekl do země. Ale chtěl jsem říct na zem. Já vám děkuju za sledování. Pokud vás něco zajímá, ať už v tom mulčovači nebo nějaká jiná otázka, pokud vás napadne, tak budu rád, když mi napíšete buď to do komentářů tady na YouTube, nebo můžete napsat na Instagram do zprávy. Jsem tam jako agrofotografy, zavináč agrofoto AB. Odkaz máte taky v popisku videa pod tady dole. Takže budu rád samozřejmě za každý like a odběr. A společně se uvidíme u dalšího videa. Takže díky moc a ahoj.